Poslední březnový den přijíždí do Slaného nejvyšší zástupce Norského království v České republice. Velvyslance a jeho doprovod vítá starosta pan Ivo Rubík, ředitel Umoešat Harding pan Pavel Tons a další představitelé královského města Slaného. Všechny hosty zdraví pěvecký sbor žáků základní školy na Hájích. Právě tato škola se významně zapojila do humanitárního dětského hnutí Na vlastní nohou stonožka. Pánové, milí hosté, jeho excelence, vítám vás na zahájení dnu... Po uvítacích větách starosty města se ujímá slova zakladatelka hnutí paní Běla Gran Jensen. To je strašně těžké začít, nebo vůbec něco říci ve Slané, protože Slané je opravdu královské město. Často se budeme dívat z okna. Bude hezky, pes se bude opalovat, ptáci budou zpívat. Zkrátka, život zvířat zůstane nezměněn, ale změní se. Nad naší zahradu budou létat vrtulníky, letadla a vrtulníky. Poté si přítomní, včetně hejtmana středočeského kraje, pana Bendla, procházejí výstavu o činnosti stonožky. Po kterým se ztrácím pozornost. To je myslím čtvrtek. Protože jsem si vědom toho, že někteří z našich vzácných hostů po této vernisáži se musí vzdálit, domčili na konci roku a vlastně před 14 dny. Slavnostní vernisáž výstavy Norská zastavení zahajují vedle starosty města i zástupci norské společnosti Umoe, Pavel Toms a Per Lillesleten. I'm a representative of Umoe Harding in our fabric here in Slami, that in the future we can make a good relationship with the people here in Slami. The world today are very unstable. Kulturní vložku obstarala klavíristka Jamila Hlašve. Fotografie Jiřího Hrdiny z jeho cest po Norsku upoutaly pozornost každého návštěvníka.
Slavnostní koncert z kapli Zasnoubení Panny Marie zahajuje starosta města Slaného představením hostů. V loňském roce, jak mnozí víte, jsme pořádali Dny japonské kultury. Byl to náš první malý pokus, jak přispět k otevření české společnosti, která je dle našeho soudu stále ještě příliš uzavřená před vlivy jiných kultur. Všechny vítá i pan Toms. ...příležitosti norských kulturních dnů ve Slaném. Samozřejmě došlo tady k představování všech nejdůležitějších osob, které tady mezi náma jsou. Já vítám zástupce norské strany, zástupce vedení naší firmy, ale dovolím si i přivítat a hlavně poděkovat panu starostovi Ivoru Bíkovi za to, že vlastně tento nápad uspořádání norských dnů vznikl a následně, že je realizován. Po něm se ujímá slova norský velvyslanec jeho excelence Lasse Sigurdsheim. V kulturním programu vystupuje orchestr Atlantis pod vedením Vítězslava Podrazila. Hudebníci přednášejí především skladby Edvarda Hagerupa Grieta. Místo starosta Jaroslav Hložek, ředitel druhé základní školy Stanislav Švarc a generál poručík Jiří Martínek se scházejí s dětmi, se kterými diskutují o významu hnutí Stonožka. Dětské zvídavé otázky však směřují i k právě vedené válce v Iráku. Může říct, že hnutí
12 škol v České republice, které chce pomoct 12 školám v Kosovu. Vás opravdu neznají. A když se potom budete podívat tady do muzea, můžete vlastně vidět v televizi promítání takového krátkého dokumentu o tom, když se otvírala stonožková škola v Brajne, tak tam uvidíte ty rozářené oči těch dětí, které dostaly něco, co si mysleli, že ani nikdy nemohou dostat. A to všechno mají opravdu tisíc stonožkovým dětem. Stonožkové děti dokonce i vydali. Probíhající akce norských dnů ve královském městě Slaným. Velice rád a upřímně tady vítám našeho starostu, pana Lidíka. V integrované střední škole zahájil její ředitel Lubomír Stříbrský zajímavou výstavu fotografií Renáty Marcolové. Po vernisáži se uskutečnila beseda s autorkou a inženýrem Michaelem Stanovským, kteří se podělili o své zážitky ze severských zemí a Norska především. Které se u nás dějí, mají nějakou vazbu na ten sever, nebo o tom, co se děje zajímavého na severu. Snažíme se, aby tam bylo občas nějaké docela zajímavé počtení a tak. Jmenuji se v severské společnosti a do toho čtyřikrát lepší dostávám. Tak, tolik asi na úvod, naráží, jakože ty fjordy jsou taky třeba i desítky kilometrů na ty plichatý zátoky do vnitrozemí. Oni totiž nevznikly vlastně jako zátoka původně, ale kdysi ještě před dobou ledovou byla celá Skandinávie pohodně výš. Ona v době ledové, kdy se udělal obrovský ledovec, byla vlastně zatlačena pod úroveň hladiny moře a všechny ty fjordy jsou de facto koryta, říček, potoků říček a toho, a také jsou to velmi hluboký, protože takhle hluboce zařtnutí, tadyhle někde je hladina moře a oni jdou mnohdy třeba ještě půl kilometru dolů od. Studenti Slánského gymnázia měli možnost pobesedovat s norským lektorem Univerzity Karlovy, panem Torem Henrikem Svevadem. O přibližování naší mladé generace světu svědčí i fakt, že celá beseda probíhala v angličtině, bez nutnosti překladatele. So then we will just take very quickly a look at some famous Norwegians. He was some kind of revolutionary. He didn't like a political system that subdued when they just oppressed the Slovaks, for example. As great a author as Ibsen is. Ve středu večer se zaplnilo hlediště divadla. Drama norského spisovatele Henrika Ibsena Hedda Gablerová bylo jedním z vrcholů dnů norské kultury. Před představením uvítal spoluobčany starosta pan Rubík a po něm i pan Toms. Královského města Slaného a tohoto krásného divadla. Dovoluji si vás zde uvítat na posledním pořadu třetího dne maratonu kulturních zážitků s názvem Dny norské kultury v královském městě Slaném. To znamená, že Umeshat Harding Slaný, které má 150 zaměstnanců v současné době, vyrábí záchranné systémy na lodě, na námořní dopravu a na olejové instalace uprostřed moří. To jsou takové ty těžní věže uprostřed moří. Samotné představení v nastudování Činoherního klubu Praha a herecké výkony uspokojily i ty nejnáročnější diváky. Ano, nechala tady válet svůj starý hnusný klobouk. Kdyby někdo přišel a uviděl to. No, to je klobouk Kety Julinky. Ano. Jistě, že je můj. A starý ostatně taky není, paní Hedičko. Promiňte, tak moc jsem si ho zase neprohlížela.
Dneska ho mám poprvé. Poprvé Bůh je mi svědkem. Však je taky moc pěkný. Fakt! Máte! Především speciality z mořských ryb ochutnali návštěvníci integrované střední školy. Ochutnávka byla obohacena výstavkou rybářských pomůcek s živými exponáty. Žáci školy připravili pod odborným vedením svých učitelů opravdu pestrou paletu norských gastronomických specialit. Tak se točíme. No moment. Na této akci spolupracovala i firma Novako, která dováží čerstvé rybí produkty z dalekého Norska. Ten losos smíchávaný. Ano. Prosím. V galerii Ikaros pokračoval maraton dnů norské kultury vernisáží výstavy s názvem Lofoty. V úvodu přivítal hosty majitel galerie pan Hruška. Po něm promluvil starosta města pan Rubík. Třeba z norské ambasády. Já vás chci zde uvítat, upozornit vás, že tímto norské kultury ještě nekončí. Člověka, který vytvořil, má za sebou nějaké dílo, který stojí za pozornost, dopřeju vám možnost posadit se. Jestli víte nebo nevíte, které všechny mezi ně patří, kromě norské. Svými bohatými zážitky přiblížil autor fotografií, redaktor České televize Vladimír Vojíř spolu s Michaelem Stanovským všem návštěvníkům Lofotské ostrovy. Tady vidíte, je vlastně další člen společnosti severské, pan Vojíř, pro tu naší republiku. Patří mezi ty, kteří aktivně poznávají o celém severu, o Skandinávii. No tak to se učarovalo nejvíc, byly opravdu ty Lofoty. Jednoznačně Norsko je jako krásná země, ale prostě ty Lofoty, bych řekl, tak jak řekl pan starosta, nemají analogii nebo nemají období s ničím, co jsem v životě viděl. Pátek 4. dubna je určitě nejvýznamnější den v rámci týdne norské kultury pro spolupořádající firmu Umoeshat Harding. Ředitel slánského závodu Pavel Toms vítá ve své pracovně vzácné hosty. Generálního ředitele Umoeshat Harding Ove Reslanda s manželkou a ředitele Norské obchodní rady pro střední Evropu pana Bjerna Bjerncena se svým zástupcem. V rámci dne otevřených dveří přicházejí do závodu i mnozí zvídaví návštěvníci. Ty provází vedoucí výroby pan Jiří Danda. Samozřejmě, že se mluví především o pracovní náplni tohoto podniku. Podnik Umoeshat Harding se zabývá výrobou záchranných systémů na námořní dopravu a ropné plošiny. Ve Slaném se vyrábějí jeřábky a navijáky, které záchranné čluny spouští na hladinu. Celá výroba je velmi náročná na kvalitu odvedené práce. Oni automaticky prekavidál je vybavená motorem, že automaticky odjíždí teda v tom hydál v hodě. Tamhle za tou zdí je ještě
takzvaná lehká obrobna. My ji neprovozujeme, tu lehkou obrobnu, ta hala je zamčená, jsou tam určité sklady, ale já se... Největším úspěchem je fakt, že právě v těchto prostorách se nedávno vyráběly záchranné systémy pro největší výletní loď světa Queen Mary 2. Zaměstnanci, kteří vždy byli ochotni vycházet vstříc požadavkům firmy, se o svoji budoucnost nemusí obávat. Testovací věž pro navijáky máme zde. Zase několik tun železa zabetonovaný zemi. Ani vedení společnosti si nenechává ujít prohlídku dílem. Spokojenost nad tím, co se ve slánském závodě za 2,5 roku jeho existence vybudovalo, je očividná. Norské a české vedení u Moe Schat Harding se schází v restauraci číslo popisné 89 s představiteli královského města Slaný k pracovnímu obědu. Divadelní soubor Dividílko zkomponoval mimořádné představení ke dnům norské kultury. Během večera zavzpomínali členové souboru na svou návštěvu norského království. Tehdy v roce 1991 reprezentovalo Dividílko československou kulturu na mezinárodním divadelním festivalu v norském městě Halden. Nicméně nás to opravdu naplnilo úžasnými zážitky. Tady vidíme, nevím, jestli to je teda Amerika, tohle, ale je to jeden z veteránů a v podstatě za ním je druhý a před ním stojí třetí. Tři veteráni. To jsem byl ještě v kategorii vintage. Teď už se pomalu blížím opravdu do té nejstarší. B, jdeme na B. Tak jdeme na B, když se mohl vrátit. Tak my jsme tak jako Norka, Nora. Potkala Nora, tam, co je Norka, Nora. Pavel Toms představil posluchačům pana Ericha Hagleva. Vlastně původem Čech, žijící už několik desítek, to si nepamatuju kolik přesně, ale několik desítek let v Norsku, takže je to právě si myslím on, který by mohl o Norsku povídat a který
má ty nejlepší zkušenosti s životem, s kulturou v Norsku. Tento poloviční Čech žije v Norsku už 43 let a pracuje jako poradce pro řadu firem. Právě on byl tím, kdo přivedl norskou firmu Umoe do Slaného. Tento spoluzakladatel Česko-norské obchodní komory měl ve své besedě opravdu co nabídnout. No a jdeme zpátky do posledních 10-20 let. Když jsme tak se pohybovali kolem toho, jo, že byly lesy. Dneska už jich tam... Ten největší problém v Rusku má situat je, že no, to vidíte, když se kouknete na tý stříbro. Je sobota 5. dubna roku 2003. Dny norské kultury v královském městě Slaný pomalu končí. Starosta města Ivo Rubík před zaplněným hledištěm Dividýlka velice kladně hodnotí uplynulé dny. Stejně tak činí i Pavel Toms, ředitel Umoe Schott Harding. Po jejich slovech začíná poslední vystoupení v rámci Dnů norské kultury. Jazzový koncert Ivana Myslikovjana a skupiny Bluebirds. Garbarekovy skladby oslovují všechny posluchače.